Letošní, už šestý ročník putování přírodou Tišnovska, budeme sledovat stezky umělců. Tišnovskem totiž prošla, nebo zde žila a dosud žije řada významných umělců, zejména malířů, ale také spisovatelů, básníků, kteří se významně zapsali jak do malířství, tak do literatury. A my si z nich vybereme především ty, kteří tuto krajinu milovali a dokázali ji obsáhnout i do svého díla. Takové umělce si vybereme, kteří se do této krajiny otiskli, ponořili, měli ji rádi. A začínáme poněkud atypicky. Začínáme na naší tišnovské zahradě. Je to proto, že i zde se octla řada umělců, dokonce i velmi významných, a myslím si, že na stezky umělců tedy patří. I ta zahrada samozřejmě obsahuje velice zajímavou přírodu. No a my trochu navážeme na loňský cyklus příběhu. Začneme totiž příběhem, respektive příběhy hrušní. Já mám ovocné vysokokmenné stromy nesmírně rád. Myslím si, že to je nejkrásnější společné dílo člověka a přírody. A mezi těmi ovocnými stromy obzvlášť miluji hrušně. Když slyším hrušeň, vždycky si vzpomenu na úžasný obraz Josefa Jambora. Hrušeň v širém poli, ta nádherná kvetoucí hrušeň kdesi na Vysočině. My dnes bohužel, jednak je časně tedy ještě, ale jednak také z jiných důvodů kvetoucí hrušeň neuvidíme. A povíme si dnes její příběh. Ta hrušeň stojí tam v rohu naší zahrady a je leta letoucí dominantním stromem daleko široko. Zhruba před 80 lety ji zasadil spolu s dalšími stromy, ono jich tu bylo asi 12, ji zasadil můj dědeček. A byla zdrojem úžasných hrušek, hrušek pastornic, to jsou pozdně letní, nesmírně šťavnaté hrušky. Pastornice se údajně nazývají proto, že je vyšlechtil, neznám přesně jméno, ale nějaký pastor ve střední Francii. No a tady na naší zahradě ta hrušeň dávala úžasné plody. Krásné starostliny takové. Jistě si všímáte, že naše zahrada je taková polodivoká, rozdělena na části záhonkové, kde máme tu petrželku, jahody, libeček, opravdu jenom tu nezbytnou zeleninu. A hlavně jsou tady různé květinové záhonky od časného jara až do pozdního podzimu, zde pořád něco kvete. No a já od malička v naší zahradě mám svoje zákoutí. Musím přiznat, že tady jsem objevoval přírodu vlastně, protože můj tatínek, přísný učitel, mě vychovával především, no, tehdy jsme říkali house arrest, dnes se říká zarach, nebo zarachy, takže jsem mýval takové domácí vězení, ale já jsem díky tomu na té zahradě si určoval různé plevelné bylinky a koukal po ptácích. Nejkrásnějším, nejmilejším zákoutím naší zahrady leta letoucí je tady to místečko Podrušní. Tady je takový můj intimní kout,
tady mívám od začátku května až do podzimu, pozdního podzimu, pokud je teplo, svoje sezení, kde píši, studuji a sedávám s přáteli. No a musím jmenovat aspoň pár umělců, kteří tady se mnou seděli, tak nejčastěji to býval brněnský malíř Miloslav Sony Halas. No a musím přiznat, že tím hlavním důvodem toho jeho sezení tu bývala naše slavná Hruškovice. Hruškovice byla naše z této hrušně pastornice proslulá. Páleničáři z okolí dávali za vzor. Bohužel už několik let je tato lahvička zcela prázdná. Hruškovice už nebude. Sedával tady často hudební skladatel Aleš Sikmund a dokonce, no to už je tak 20 let, tu se mnou seděl i můj oblíbený Jaromír Tomeček a to bylo začátkem května, ta hrušeň byla obalena květy, to byl skutečně oblak. Včely v ní hučely a Jaromír Tomeček krásně žasl. A to žasl i bez toho, že nebylo téměř co pít, protože bylo pozdě odpálení a Hruškovice už nebyla. No ale vzpomínám si, že tehdy mě vypomohl nezištně zcela svou dobrou slivovicí kamarád Karel Krejčí. No tak tato hrušeň byla opravdu, nebo pod touto hrušní bývalo nádherné posezení, a bohužel, musím zopakovat a zdůraznit, bývalo. Naše hrušeň už je druhým rokem úplně suchá. Hlavním důvodem je zřejmě její napadení rzí hrušňovou, neboli obnaženkou chvojkovou. To je taková zajímavá rez, která má dvě stádia. Jedno z nich se vyvíjí na jalovci chvojce klášterské, tedy ne na tom obyčejném divokém jalovci, ale jako okrasná dřevina pěstovaném jalovci chvojce klášterské Juniperus Sabina. No a ona vytváří pak v té fázi, v tom stádiu na hrušni takové rezivé skvrny. Čím jich je na listech více, tím pak ta hrušeň tíže ji asimiluje a postupně chřadne, až umírá. No a protože já zásadně nepoužívám chemické postřiky, tak se stalo, že naše hrušeň zahynula a já ji letos pomocí samozřejmě zkušeného arboristy musím skácet, protože už je nebezpečné pod ní sedět, větve začínají opadat. Jsem z toho samozřejmě nesmírně nešťasten. Naštěstí je na Tišnovsku kam ještě za krásnými hrušněmi chodit a jezdit. A takovou mou nejoblíbenější hrušní Tišnovska je hrušeň v sadě našeho nejvýznamnějšího dosud žijícího malíře Emanuela Raného ve Štěpánovicích. Tam totiž se tyčí nesmírně vitální a přitom už velice stará, určitě tak 150letá hrušeň fíkovka, který starý malíř dodnes velice rád maluje. A já vždycky mívám pocit, že ta stará hrušeň a starý už 93letý malíř si navzájem dávají sílu žít. Bohužel musím vykonat první smutný akt, začátek řezání.
samozřejmě, že jsme pod suchou hrušeň už podsadili nový strom. Pohrušní hrušeň nejde, tak jsme podsadili rychle rostoucí třešeň. Já doufám, že se ještě dožijí jejich plodu a že i pod tou třešní bude příjemné posezení. No ale domnívám se, že ani ta hrušeň, byť mrtvá, zcela nezahyne, protože z ní budou nádherné špalky krásného hrušňového dřeva, že to dřevo má krásnou barvu, krásnou strukturu a texturu. A je to dřevo používané ve výtvarném umění. Z hrušně bývávaly, a snad asi dodnes jsou, nejlepší špalíčky na dřevoryty. Bohužel už nežije můj strýc Bohdan Lacina, který byl úplně virtuózní dřevorytec právě. Takže nevím, kdo by si z toho udělal špalíčky na dřevoryty, ale jsem rozhodnut, že nějaké pěkné špalky věnuji svému již zmíněnému příteli Aleši Sikmundovi, který se sice letoucí mnoho let živil jako hudební skladatel, ale též výtvarně nadaný a vrátil se teď k výtvarničení, dokonce k sochařství, tak se těším, že mi z těch špalků udělá nějakou zajímavou plastiku. S odstupem několika dnů jsme se od tišnovské nešťastné mrtvé hrušně octli ve Štěpánovicích v sadě akademického malíře a grafika pana Emanuela Raného u hrušně podstatně mohutnější, starší a dodnes plné života. Už teď je patrné, jak nádherně raší a zřejmě bude bohatě kvést. Navíc v jejím vrcholku zpívají špačci, což je úžasné. No a já se zeptám svého vzácného přítele, pana Raného, jak je ta hrušeň asi stará, jak se jmenuje a kdo ji tak asi sázel tady na sadě. Podívejte se, tohleto už jsem se snažil několikrát odpovědět, ovšem to se dá velice těžko odhadnout, tato věc. Víte, já zase domnívám, že to může být minimálně 150 roků, víte, čili ani děd, ani praděd, jo, u toho nebyli. No tak praděd by mohl, tak ne? Myslíte? Asi, no, možná. Praděd je 150 let, to by tak odpovídalo. Možná, no. No ale možná je i starší. Ano, já ji odhaduji. To se dá velice těžko odhadnout. 180 let. No. No a teď, jak vidíte, ať se podíváte nahoru nebo dolů, je tady sama jediná, víte, už jako osířela, abych řekl doslova. A před 20 lety, tam na té mezi, víte, kde dneska rostou to jenom keře, tak tam byly dvě. Taky víte? Tak mohutné? Mohutné, ne, tak vysoké, jinak roste. To je zajímavé, že tento druh, fíkovka, i říkáme, víte, ono to nebude asi správný podle pomologie, ale tak je to tady obecně jaksi. Asi proto, že má takové ty malé hruštičky, že? Takové sítě žluté. No tak oni nejsou malé, když to bylo, řekněme, před ještě 20 lety, víte, tak měla velké poměry hrušky, jo? Mm-hmm. No a ty se většinou zpracovávali tak, že se sušili, víte? Ano. Ve velkým ovšem, ve vápence. To vždycky tam pracoval člověk od nás, takže on prostě řekl, kdy vyváží vápno, takže se hned tam dali tedy ty líse, ano, zavezli hodně horké pece. Než to nabáželi, tak zase už byli suchý, dovezli se to domů. Čili ve vápence pod Dřínovou tady, ano, že? Ano. To je úžasné. No a s kým jste tady sedával rád pod touto hrušní?
No tak tady se sedával dřív prostě s rodinou, že? No a později to bylo občas s váma, anebo s přáteli. No tak to bylo krásné vždycky a já si myslím, že se to ještě zopakuje několikrát. No ale sedával tady s vámi jistě básník Jan Skácel. Jo, Jan Skácel taky, samozřejmě. No. Tím jsme skutečně dnes nastoupili na tu stezku uměleckou, jak jsem v úvodu našeho pořadu sliboval. Jan Skácel žil v letech 1922-1989 s panem Emanuelem Raným, jsou vzdáleně zpříznění a myslím si, že tak, jak je malíř a grafik Emanuel Raný hluboký ve své výtvarné tvorbě, tak samozřejmě obdobně Jan Skácel, který za celý svůj život vydal ani ne 10 básnických sbírek, za to nesmírně hutných a ryzích. A já si myslím, že ho mnohé verše napadly právě tady u vás na sadě. No jsou verše, které jsou ze sadu, anebo i z grafického listu, víte? Že reagoval na váš grafický list, což si ukážeme za chvíli v ateliéru. A byla to nehotová ještě věc, on říkal, to mě stačí, vzal si ten nátisk a pak na to napsal prostě 4 verší. No. No, ale já bych chtěl říct jednu věc, víte, jak to, že najednou je tady jen ta jedna hruštička, víte, protože tu nejsou hospodáři, víte, staří hospodáři měli rádi tady stromy, nerádi se s nimi loučili. Tady byli třeba tam nahoře. To je první můj let ze sadu po akademii. Víte? Tak to byly úplně schnoucí stromy. Byly to, ne, většinou to byly panenské, anebo červený zorek. Těžko se to rozřezlo. Jabloně, jo. No a ty prostě se zřezali a oni rošili dál, víte. A dokud tam byla nějaká větvička ještě živá, tak prostě jabloň se neskácela, víte. No a tady tito hospodáři už jsou dávno pryč, jo. Tam na té mezi to bylo, myslím, tak před 20 lety, co je skáceli. Tady zase byly ty hrušky, původně 3, jedna stála tadyhle někde a druhá byla až na hranici, to znamená tam, jak je vchod mezi těmi dvěma strolami, víte, na hranici. A byla jinak rostla, ona měla velice silný nízký kmen a potom měla troják takzvaný, víte, ne vršek, jak tahle. Tato pravděpodobně vyrůstala za jiných podmínek, víte, okolních, že vyrostla takto vysoko, když to teda té mezi, které nic tam neomezovalo, tak ty byly také košaté, tak jinak do šířky, víte, přiblíží je teda podobné jabloním, dalo by se říct. Že? No já jsem přesvědčen, že pan Emanuel Raný v kontextu nejen našeho malířství je výjimečný tím, že vlastně naprosto podstatnou část svého díla právě jak malířského, tak grafického zasvětil tady těm starým vysokokmenným sadům, což za chvilku si některé ukázky díla ukážeme v ateliéru. Já jenom bych se tady na závěr našeho krátkého posezení pod hrušní fíkovkou vrátil k tomu Janu Skácelovi, jehož verše mám nesmírně rád. A jak už jsem naznačil, určitě mnohé byly inspirovány právě pobytem tady pod starou hrušní fíkovkou a vůbec tady v tom sadu, rozjímáním nad dílem výtvarným Emanuela Raného. Napsal několik krásných 4 verší. Mně se nesmírně líbí tohle, které určitě tady odtud. Zakletý v jablkovém kraji, zelenou duši sadu mám. Asi mne v říjnu očesají, spíš ale spadnu na zem sám. No a pak je takové smutnější, které má právě mistr Raný velmi rád. Od jablka se vrátit do květu, k tomu nám nezůstaly síly. Poděkovali jsme koncem září,
a v prosinci jsme poprosili. Tak takovéto verše vznikaly na tomto sadu, obdobně jako dílo pana Raného, které si teď ukážeme v ateliéru. Tak aby utíkejte napřed. Je dobrý. Pak to zatím jenom stačí tady tu petlici dát, víte. Nahoru to, to nahoře nedávejte, to stačí tady ta petlice, ta železná, víte, s kolíkem, jo? Přiznávám se, že vždycky s velkým požitkem vstupuji ze sadu, dolů sejdu a tady pak mohu vejít do ateliéru pana Emanuela Raného. Krásně to tady voní terpentínem, barvami. No ale já tady cítím i vůni těch jablek a hrušní ze zdejšího sadu, protože tady vidíme tu tvorbu, která se opravdu týká téměř výhradně právě těch nádherných starých sadů. Ten ateliér, myslím, vznikl kdysi z nějakého chléva nebo maštal? Ale to byl chléb, víte. Maštal je vedle. Maštal tam byla pro koně, ano, tam byl, to a byla maštal, chléb byl, tady byly krávy. Tady byly krávy, víte. A před kolika lety jste to tak přestavěli? Podívejte se. V roce 670 Michal přišel definitivně z Prahy domů, jo, tak já jsem si zařídil tohleto. Ano. Víte? Ano, čili předtím jste byl předtím tam, jsem byl tam a dal jsem to Michalovi, ano, že? Ano. A tady jsem si to zařídil. No mě tady vždycky fascinuje ta stará Almara. Ta musí mít dávnou historii nějak. Ta má taky dávnou historii, ta je prostě naproti odmachu, odtud byla má babička, aha, víte. A tam kdysi byl faktor, jo, protože zde se hodně pěstoval len a prostě zpracovával se po domácku, že? Takže odtud ten faktor zařizoval ty věci na Lomnici, no a oni to tam vozili, že? No a ta byla asi víceméně vyhozená už, že? Ne, ta byla na půdě a já jsem mu teda marně dlouho přemlouval strejce, ať mě to dá, víte. No nakonec mě to dá, ale pak tam měli ještě nádhernou truhlu, víte, modrá, víte, krásná modř a ty výplně výborná, jaké jsem viděl málo. No já jsem přišel pro ňu a on s tím právě zatáhl. Ach, to je škoda. Já to nešípal. A já se divím, že se ty věci nevzal a neslepil třeba jedno pole. Víte, no. To mě tehdy nenapadlo, ale byl jsem úplně z toho pryč. A to by bývalo dopadlo taky tak. No, tak ti lidi ztráceli naprosto cit, víte, pro věci. No. Čím dál víc se obklopujou. A teď to narůstá, víte, protože tolí nevkusu jsme ještě neviděli v životě, co vidíme teď. No, ale já na vás prozradím jednu věc. Vy jste opravdu takový ryzí člověk, že velice citlivý právě na ty různé zásahy, jak v architektuře, tak v krajině vůbec. Ale vy právě k té staré Almaře, jak jste mě kdysi říkal, přikládáte své obrazy, grafické listy, no, a na nich vlastně na tom srovnání si kontrolujete vlastně svoji tvorbu, jestli je opravdu taková stejně ryzí, jako kdysi to uměli ti staří lidoví kumštýři. Víte, a mně se to dařilo méně už, ale toto srovnání. Tedy... Tamhle, já myslím, že nejbliž k tomu má jeden obraz tady, ten první, pravo, víte, který má něco v sobě takového velice jednoduchého, salského, jo,
tak ten, že by se tam nevyjímal. Ten vedle zkusíme. Třeba je zajímavější barevně a ten by zaujme, ale to není už nepomohlo. No já se dokonce domnívám, že jsem to někde napsal, nebo na nějaké vaší vermise, až jsem to řekl, že v té staré almaře je asi takové jakési prajablko, nebo prahrušeň, že ano, takové jakési, nejen srdce, ale takové vaše svědomí, že ano. A dokud to tam bude tíkat, tak já si myslím, že vy budete tvořit tedy, protože to je opravdu díl, jak už jsem řekl, v kontextu našeho výtvarného umění, námětově. Ale i formou jedinečné. Jenomže už je to mimo čas, víte, jako všechno. Jo? No, ale tak právě, že to tak, mimo čas. Jenže vy jste to de facto i v realitě zachoval dosud. Ano? Vaše náměty tedy díky vám tady dosud žijí. Já jsem taky z toho důvodu, že k tomu mám tento vztah těch starých hospodářů, protože já jsem jako zůstal v té s tím celým svým habitem, víte, pořád venkovan, že jo. Víte, když já vzpomínám na to, když ještě tady byla kráva a koza, takový věci, víte. No, a díky právě tomu existuje ta hruška na sadě. Já tady teď na dvoře nemám skoro nic a v zimě jsem tady, když byla jakákoliv zima, měl spoustu ptáků. Víte? Ale tak hnízdí vám tady vlaštovky dosud. Já si myslím, že no jo, vy jste no, jestli, stále můžete jestli, být šťastný člověk. Jestli přiletí, víte, letos. Ale přiletí. To si vyrábe. Přiletí. Tak já bych na závěr vzácnému příteli a mistrovi Emanuelu Ranévu popřál, aby ty vlaštovky letos skutečně přiletěly, aby ta hrušeň na sadě bohatě kvetla a měla plody, aby vy jste zůstal ještě několik let aspoň nejen živ a zdrav, ale hlavně tvůrčí. Thank you.